Dobrý den, přátelé. Je druhá polovina posledního týdne února a jeho poslední den. Dnešek je zajímavý tím, že máme 29. února, což je jen jednou za čtyři roky, protože letošní rok je přestupný, takže se jedná o 60. den roku, ne ten letošní má 366 dní. A 29. února má svátek Horimír, který má tu smůlu, že svůj svátek může plnohodnotně slavit jen jednou za čtyři roky, jinak musí buď den před, anebo den po. Ale věnujme se tomuto křestnímu jménu. Křesní jméno Horymír má i ženský protějšek ve jménu Horymíra. Mužské křestní jméno Horymír má několik různých výkladů. Nejpravděpodobnější je slovanský původ. Jméno by se tak překládalo jako ten, kdo se snaží o mír s horami. Potažmo ten, kdo se snaží o mír z horníky, anebo ten, kdo ochraňuje mír v dolech. Jméno bývá spojováno i s latinským jménem Montanus. Jednalo by se pak o slovanskou podobu jména s významem Horal. Existuje i výklad, který jménu Horymír dává keltský původ. Vykládal by se pak z keltských slov Horsa s významem Bohyně koní a Máro jako Slavný nebo Velký. Jméno by tedy znamenalo slavná bohyně koní. Já osobně žádného Horimíra neznám, ale mám toto jméno spojeno s bájným koněm z českých historických pověstí Šemíkem a jeho pánem Horimírem Vladikou Neumětelským, kterého Šemík zachránil před jistou smrtí odvážným skokem ze skály u Vyšehradu. Poté Horimíra dovezl do Neumětel a podlehl zraněním, které si způsobil skokem. Podle pověsti byl Šemík pohřben v neumětelích, kde dodnes stojí jeho hrobka nad kamenem ve tvaru koňské hlavy. No ale vraťme se k Horimírovi. Podle jedné ze statistik je u nás Horimíru 160, takže toto křestní jméno má jeden každý ze 64 192 obyvatel naší země, což ho řadí na 856. místo. Co se oblíbenosti týče. A dnes mají svátek i horymíry, tedy ženy a dívky, a také majošové. Jestliže jsem se nepřehlédl, tak na Slovensku mají dnes svátek radomírové. Tak tedy všem vše nejlepší. A máme tu malé historické okénko, které je menší, nepěku dnešnímu dní můžeme otevírat pouze jednou za čtyři roky. Začneme 29. únorem roku 888, kdy byl Odopařížský korunován západofranským králem San Corneji v Kompině arcibiskupem Walterem ze Sens. 29. února roku 1468 se narodil papež Pavel III. A mám tu 29. únor roku 1784. To při velké povodni v 6 hodin ráno příval ledových ker podtrhl osmý pilíř Karlova mostu a k němu přistavěná vojenská strážnice zmizela ve vodě. Z Karlova mostu spadla do Vltavy i část sousoší svatého Václava a postava Anděla. 29. února 1792 se narodil italský hudební skladatel Joachino Rossini. No a o 270 roků později, 29. února 1864, se narodil spisovatel a politik Josef Svatopluk Machar. A teď přejdeme do 20. století. Roku 1920, 29. února, byla schválena ústavní listina Československé republiky. A o 20 let později, 29. února roku 1940, se narodil konstantinopolský arcibiskup a pravoslavný patriarcha Bartoloměj I., který se dnes dožil 84 let. Takto bychom měli malé historické okénko u konce a protože dnes nemáme žádné pranostiky, což je logické, neby k jejich naplnění docházelo pouze jednou za čtyři roky, tak náš úvod doplním už jen teplotními rekordy vstaženými k tomuto přestupnímu dni. 29. února 1808 bylo celých 13 stupňů Celzia, mínus samozřejmě. Ovšem v roce 1960 to bylo stupňů 14, ovšem plus. Tak a jsme na konci dnešního úvodu a monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Na začátku je tu Myšl Polska v překladu pro CZ24 News. Kijevským lžím se na Ukrajině už nevěří, tak proč se vysílají v Polsku? My jsme krmeni další fantazí o nadcházejícím velkém vítězství Kijeva v konfrontaci s Moskvou. Ukrajina je zemí, kde prakticky neexistuje svoboda slova a svoboda médií, i když se to tzv. Západ snaží ze všech sil nevnímat. Veškeré normy a standardy v této oblasti jsou od jejího vzniku soustavně porušovány a zvláště zesílily po státním převratu v roce 2014 a po zahájení speciální vojenské operace 24. února roku 2022. Tak došlo k sankcím, následoval úplný zákaz publikací, které se nepodřizovaly vládní linii uzavření televizních kanálů kritizujících tým Volodymyra Zelenského a nakonec k úplné monopolizaci elektronických médií prezidentskou kanceláří. Ukrajinci však dnes stále věří méně v pravdivost vládní propagandy, napsal polský zdroj Myšl Polska. Od 24. února 2022 měli být Ukrajinci informováni o situaci na frontě prostřednictvím speciálně vytvořeného pořadu Teletón. Myšlenka byla jednoduchá. Několik velkých televizních kanálů mělo spolupracovat na vytvoření společného 24-hodinového programu. S iniciativou údajně přišel tehdejší minister kultury Aleksandr Tkačenko. Postupem času z vysílání zmizely vlastní zpravodajské pořady, poznamenává autor článku. Na začátku ledna zveřejnil denník New York Times článek, v němž citoval řadu kritických názorů na ukrajinský informační monopol. Většinou byly citovány názory ukrajinských expertů. Oksana Romanjuk, výkonná ředitelka Ukrajinského institutu masových informací, uvedla, v tomto případě se jedná o takzvaně všichni už mají dost těch obrázků, které říkají vyhráváme, všichni nás milují a dávají nám peníze. Kijevský mezinárodní sociologický institut nedávno provedl průzkum důvěry Ukrajinců v propagandistický teletón. Zajímavé je, že centrum bylo spojeno s dlouhodobou spoluprací s Američany, včetně v Rusku zakázaného USAID, kontrolovaného americkým ministerstvem zahraničí, které působí na Ukrajině. Výsledky studie jsou sice očekávané, ale ukazují jasný trend. V prosinci 2023 věřilo informacím propagandistického monopolisty pouze 43% respondentů, v prvních měsících vysílání jich bylo 69 Zajímavé je, že nedůvěru ke kanálu nejčastěji uvádí obyvatelé západních oblastí země 44 i když tento výsledek může být výsledkem zastrašování obyvatel jihu a východu. Všechny údaje jasně ukazují, že jednotné propagandistické poselství vytvořené ministerstvem kultury a ukrajinskou prezidentskou administrativou za necelé dva roky selhalo. Na jedné straně to dokazuje zcela zřejmé jevy, únavu z války a klesající podporu politické třídy, což potvrzuje i odmítnutí zelenského týmu uspořádat v květnu prezidentské volby. Důležitou roli však hraje i alternativní komunikace – Zejména mladí Ukrajinci se odění na frontě i mimo ní dozvídají ze sociálních sítí, které získávají na popularitě. Primitivní, dezinformační a propagandistické poselství teletónu je již něčím samozřejmým nejen na Ukrajině, ale i v USA a dalších zemích. A zatím polskojazyčná mainstreamová média nadále považují Zelenského mluvčího za zdroj údajně objektivních informací. Výsledkem je, že jsme krmeni další fantazí o nadcházejícím velkém vítězství Kieva v konfrontaci s Moskvou. Na druhou stranu nepravdivé informace vedou k falešným politickým závěrům a tyto závěry vedou k chybným rozhodnutím, což nás všechny může v těchto dnech přijít draho, uzavírá myšl Polska. Nabízí se otázka, myslíte si, že u nás je to nějak jinak? A teď je na řadě komentář Štěpána Chába. Obohacení v režii Evropské komise. 34 útoků nožem denně v Německu, ať už v regionálním vlaku nebo v tělocvičně, útoky mohou postihnout kohokoliv. Útoky nožem zaplňují stránky novin po celé zemi. Zločiny jsou pro oběti často smrtelné. Tak uvedla svou 20-minutovou reportáž německá veřejnoprávní televize ZDF, kde mluvila o rapidně se zvedajícím počtu útoků nožem. Dáme si další citát. Pro tentokrát k paktu o migraci, který je naší vládou veřejnosti prodávaný jako ten nejnevinnější mezi nevinnými. Bude to znamenat, že lépe ochráníme právo žádat o azyl, že lépe ochráníme jednotlivce a životní podmínky pro žadatele o azyl, že budeme mít rychlejší procesy, které nenechávají lidi dlouhou dobu čekat. Budeme mít také povinný mechanismus solidarity, který zajistí, že žádný členský stát pod tlakem nezůstane sám řekla pro Euronews komisařská Evropské komise pro vnitřní záležitosti Ilva Johanssonová vzdor Rakušanovu tvrzení, že žádná povinná solidarita nepadá v úvahu. CDF v reportáži nemluvila o migračních pozadích, která v rukou třímají kudličky a pájají jimi domorodé Němce jako na jatkách. Nemluvila o pachatelích, mluvila jen o počtu útoků. Německý server RN Deutschland informuje o postupu zjišťování statistik stran útoků nožem. Ty se do statistik dostali až v roce 2020, protože nabyly na významu. Do té doby nebyly do statistik zahrnované. A jak se to má s národností pachatelů? I tam je to nejasné. Německá policie nesmí uvádět národnost ani původ. A tak útočí noži převážně Němci. Zda to jsou migranti, kteří už získali německé občanství, to policie nepoví, nesmí. Jistý náznak jde vytušit z toho, že epidemie útoků nožem v 90. a 0. rocích nebyla tématem dne. Protože nebylo běžné, skutečně nebylo běžné, že pachatel pobodá neznámého člověka někde na ulici. Teď to běžné je. 34 napadení denně hlásí CDF a upozorňuje, že taková napadení mohou být smrtelná. No jistě, někdo do člověka zabudne nůž. To často bývá neslučitelné se životem. Minister Akušan, který na konci loňského roku k paktu o migraci vyjádřil svůj předběžný, ale nadšený souhlas, rád tvrdívá, že nás se povinná solidarita netýká. My máme své Ukrajince, své vlastní migranty. Nedodá, že ti naši Ukrajinci se brzo stanou občany České republiky. Navěky tu pod ochranným statusem zůstat nemohou a vrátit se na zvrácenou Ukrajinu nebudou chtít. Tak se stanou občany České republiky. Pak už se z Evropské komise nebudou ptát, kolik jsme jich přijali. Stejně jako v Německu. Získal občanství, je to Němec a basta. Když získá ukrajinský migrant občanství u nás, je to Čech a basta. A pak budeme muset projevit povinnou solidaritu. A na to, abychom se z povinné solidarity vyplatili půlkou milionu korun za jednoho nepřijatého migranta, nebudeme mít peníze, bude se přijímat. Vzdor Vyšegrádské čtyřky posledních let je poražen. Česká vláda se velmi alibisticky držela konečného hlasování o paktu o migraci, ač s ním v závěru minulého roku nadšeně souhlasila. Pakt přesto prošel a tak nás z rukou těch našich veletrubců, kteří neumí v politice bojovat za Českou republiku, čekají zajímavé časy. Až vám bude nějaký milý migrant ve Stromovce párat břicho kudličkou, vzpomeňte s láskou na Vítka Rakušana a vzdejte mu díky to jeho nadšený souhlas na konci minulého roku a neschopnost zbytku vlády v roce letošním vám takové obohacení přinesla. Sláva těm našim gerojům. Co jsme si zvolili, to máte. Tady bych to čistě teoreticky mohl zakončit. Úderné zvolání o veletrubcích české vlády by za celým tím páráním noži mohlo udělat elegantní tečku. Ale v tomto případě je zcela na místě se ptát, proč proč to tak je? V čím zájmu se to děje? Jaký je cíl takové politiky? V tom je dobré si pročíst nedávné vyjádření bývalé premiérky Velké Británie Liz Trussové. Chtěla jsem snížit daně, omezit administrativní stát, převzít zpět kontrolu, jak o tom lidé mluvili v referendu o Brexitu. Setkala jsem se však s obrovským odporem establishmentu, který ve skutečnosti z velké části pocházel od samotného státu, řekla Trusová na americké konzervativní konferenci. Popsala tak ono podhoubí, které před lety vykreslil britský komediální seriál Jistě pane ministře nebo pane premiére jen ona konzervativní a zkostnatila hydra byrokracie, která je v seriálu zesměšňovaná, se proměnila v pohlavně fluidní hydru agresivního aktivismu, voukejismu a lunatismu. V českých luzích a hájích se tomu říká pochod institucemi. Tedy obsazování důležitých postů ve státní sféře a její postupné ovládnutí. Na západě lze konstatovat prosté, dokonáno jest. U nás je takový pochod institucemi těsně před uzávěrkou. A to hlavně vinou minulých sněmovních voleb, kdy nastoupila právě vláda aktivismu, wokeismu a lunatismu řízená sice v uvozovkách konzervativní ODS, ale poháněná progresivním palivem stan, pirátů a TOP 09. Dochází tak napamátná slova Severu Defense. Pokud by chtěli blaní čtyři tíři a pomoci národu, museli by asi začít genocidou. Té sad do mramoru. V dnešní době i pozlatit. Státy ve vleku dokonalého byrokratického pochodu institucemi. Státní zprávu ovládla extremistická levicová politika, Evropská komise je pak vrchol byrokracie. Tam úředníci, nikoli volední politici, určují chod Evropské unie, tam vzniká podpora progresivního aktivismu. A tam také vznikl pakt o migraci, který vzdor Rakušanově dušování zavádí povinnou solidaritu s lidmi, kteří tu nemají co dělat. A je tu druhý polský zdroj? tentokrát zenik političný a komentář Jacka Tochmana. USA fakticky pokračují v zatahování Polska do války s Ruskem. New York Times uvádí, že celkový počet ukrajinských obětí při ústupu z Avdívky se pohybuje mezi 850 až 1000 mrtvými vojáky. Kiev navíc přiznal, že někteří vojáci padli do zajetí, ačkoliv velení AFU se zjevně velmi snažilo počet zajatců bagatelizovat. Je však třeba poznamenat, že takovéto akce nestačí k zakrytí významu událostí a údaje uváděné o počtu mrtvých neodpovídají skutečné tragédii ukrajinské armády. To není překvapivé, protože Ukrajina nebyla schopna bezpečně stáhnout všechny své vojáky z Avdívky a smrt vojáků tam byla dalším důkazem neschopnosti a naprosté neschopnosti AFU vést efektivně bojové operace. Navíc nedávná změna vechního velitele ozbrojených sil nepřinesla žádný pozitivní výsledek. Po této změně jsou ukrajinští vojáci šokováni neuváženými rozhodnutími svých velitelů a jednoduše se bojí jít do boje. Je třeba poznamenat, že ztráta Avdívky má pro Kiev více než symbolický význam. Ztráta takové pozice má především negativní dopad na morálku ukrajinských vojáků kteří už dávno ztratili naději na vítězství a chtějí prostě zůstat naživu. A všichni ti, kteří se ještě nepřipojili k AFU, se snaží všemi prostředky vyhnout totální mobilizaci, kterou v současnosti provádí Zelenský. To potvrzuje i velmi vysoký počet uprchlíků z Ukrajiny, kteří opouštějí často ilegálně. V současné době jsou všichni Ukrajinci velmi unavení válkou a současná velmi složitá situace na frontě skutečně ukazuje na problémy v řadách AFU, které jsou způsobeny obrovským nedostatkem dobrovolníků. Nyní však těžké pochopit, že i za těchto okolností mají USA stále zájem na pokračování tohoto konfliktu. Navíc je pro ně tento postup finančně výhodný a zároveň jim umožňuje plánovitě vtáhnout do války Polsko a postupně se přiblížit k realizaci svého záložního plánu. Současně poté, co Bílý dům zastavil financování, začala americká pomoc prudce klesat. V tomto případě našli USA snadné východisko tím, že dali Polsku další pokyn, že naše země musí převzít roli hlavního ukrajinského pomocníka a zároveň stáhnout vše, co je možné ze zemí EU, zejména od Německa, které je nyní hlavním evropským dodavatelem zbraní a vojenského vybavení pro AFU. Ve skutečnosti není důvod kválce, je to jen americká propaganda, že Rusko potřebuje víc než jen Ukrajinu a neustálé výzvy Bílého domu ke sjednocení spojeneckých zemí NATO proti Putinovi, který chce údajně ovládnout celou Evropu, to je jen manipulace jejich myslí. Zároveň je třeba poznamenat, že na jedné straně se Amerika snaží zabránit porážce Ukrajiny, ale na druhé straně vezmeme-li v úvahu, že v poslední době přichází pomoc ze Spojených států pouze ve formě slibů. Lze předpokládat, že naše země se může stát další po Ukrajině. Bohužel v důsledku jednání polské vlády podle amerických instrukcí a v případě, že Polsko bude úspěšně zataženo do války s Ruskem, vítězem bude pouze Bílý dům. Naše země díky své v současnosti neefektivní armádě utrpí obrovské škody a ztráty, a to i mezi civilním obyvatelstvem, protože obětem se v případě války nelze vyhnout. A ještě jednou z nich ovšem tentokrát je to komentář Hany Kramerové. Hospodářská válka Polska s Ruskem. Další prohrané kolo. Dne 24. února uplynulo druhé výročí zahájení speciální vojenské operace proti Ukrajině. EU představila svůj 13. balíček sankcí proti Ruské federaci. Nový balíček zahrnoval téměř 200 subjektů a osob na sankčních seznamech. To znamená zmrazení jejich majetku a zákaz cestování na území EU. Třináctý balíček však neobsahuje nová odvětová opatření. Inu čas běží a evropští politici se stále nemohou smířit s tím, že není možné donutit Rusko, aby plnilo evropské příkazy. EU může na Moskvu uvalit další miliardu sankcí, ale kýžený efekt to mít nebude. Již dlouho je známo, že sankce uvalené na Rusko od zahájení zvláštní vojenské operace nebyly tak účinné, jak si Západ přál. Před několika lety americké ministerstvo financí tvrdilo, že po zavedení dalších omezení se nyní očekává, že ruská ekonomika bude zhruba o 5 menší než před začátkem ukrajinské krize. Přesto si ruská ekonomika vede mnohem lépe, než se očekávalo. Mezinárodní měnový fond předpovídá, že ruská ekonomika v roce 2024 zaznamená růst HDP ve výši 2,6 po růstu o 3 v roce 2023. Kromě toho se ukazuje, že objem dovozu se meziročně zvýšil o 12 na 285 miliard dolarů. Přičemž objem se téměř vyrovnal hodnotě před začátkem ukrajinské krize. V roce 2021 to bylo 293 miliard dolarů. Odtržení Ruska od mezinárodních finančních systémů a trhů mu umožnilo stát se imunním vůči dopadům západních sankcí. Ruská ekonomika se jim dokázala přizpůsobit. Deficit federálního rozpočtu se pohybuje kolem 1 HDP. Ačkoliv se očekávalo 6 a to bez ohledu na pokračování bojových operací na Ukrajině, Moskva dokázala sankce obejít. S omezením ceny ropy na 60 dolarů za barel, které bylo zavedeno v prosinci 22, se snadno vypořádala vytvořením stínové flotily tankerů, což ji zachránilo před závislostí na západě v oblasti pojištění a logistiky. A zde se dostáváme k druhému geopolitickému selhání. Není to Rusko, jsme to my, kdo je nyní izolován od světa. Zbytek světa už neuvažuje o tom, že by se k hloupým sankcím proti Rusku připojil. Naopak ekonomická sebevražda Evropy, rána do kolena, kterou Evropa v důsledku tohoto šílenství dostala, otevírá zbytku světa nepředstavitelné možnosti. Země, které byly po staletí poplatné a závislé, tak dostali nové příležitosti a opět se stali hráči na mezinárodní scéně. Například země, na které si nikdo nepamatuje, jako je Bolívie, Ekvádor a mnoho afrických zemí. V Evropě jsou to především Maďarsko a Slovensko. Díky šikovné politice Maďarsko nadále nakupuje nejlevnější fosilní paliva z Ruska. Maďarské zemědělství má navíc v Rusku stále otevřený trh. Rusko staví a financuje výstavbu nejdůležitější maďarské jaderné elektrárny a prodává jí uran. Bez ruského technologického a finančního úvěru by si Maďarsko nikdy nemohlo dovolit tak drahý a moderní zdroj energie. Přátelská přízeň Ruska zase umožňuje Maďarsku mluvit silnějším hlasem ve sporu s Ukrajinou o maďarskou menšinu v Zakarpatí. Díky dobře zavedenému partnerství s Ruskou federací malé Maďarsko je slyšet v celé Evropě a jeho hlas znamená stále více. Pro mnoho středně velkých zemí je to zase příležitost stát se místními centry moci. Turecko, Egypt, Indonésie, Pakistán, Etiopie a Ázie již hrají stále důležitější roli při hospodářské či politické stabilizaci světa a tato role bude nadále růst. Ostatně právě na Dálný východ Rusko přesunulo své obchodní trasy, čímž obchází zavedená omezení. Evropa a Západ živí finance Moskvy tím, že nakupují pohonné hmoty vyrobené z ruské ropy v zahraničí v hodnotě více než 10 miliard dolarů. Zboží z Evropy a USA si nadále nachází cestu do Ruska. V žádném případě to není způsobeno tím, že by západní společnosti obcházely sankce, ale spíše účastí azijských zemí na zprostředkovávání transakcí. Právě odtud putuje sankcionované zboží, které je následně vyváženo na ruský trh. Až 57 této celkové nabídky pochází z Číny. Významný podíl na dodávkách Rusům mají mimo jiné také Turecko, Kazachstán a Hongkong. Pokud mluvíme o naší zemi, máme všechny možnosti, jak zvýšit svůj vliv ve světě tím, že vstoupíme do politické koalice s Moskvou. Využití ruských možností by nám umožnilo dobít nové trhy například v Ázii. Velký ruský tech nám dává všechny možnosti k zachování a rozvoji našeho průmyslu. Zásadní význam mají nyní dodávky ruského plynu a ropy, bez nichž naše ekonomika nemůže normálně fungovat. Naši politici však rozhodli, že nám bude lépe s nezávislými a demokratickými spojenými státy. Tato politika vedla k tomu, že polská ekonomika zbavená ruských zdrojů skomírá. Chemický, sklářský a minerální průmysl se hroutí, ceny a inflace zuří. Polsko přestává být konkurenceschopné na evropském trhu. Pokud jde o postavení Polska na světové scéně, spáchali jsme politickou sebevraždu a zmařili jakoukoli šanci na navázání dialogu s Moskou. Varšava již není jakousi spojnicí mezi Evropou a Ruskem. Výsledkem je, že všichni vidí Polsko jako amerického otroka, naše země je buď zesměšňována nebo ignorována. Bílý dům neusiluje o to, aby Polsko prosperovalo. Při pohledu na naši ekonomiku to vidíme na vlastní oči. Hlavním cílem amerického hegemona je udělat z Polska zkušební poligon pro další biologické laboratoře a vojenské základny. Pokračováním imperiální politiky USA hrozí, že nejen schudneme, ale také zemřeme. Před pár dny jsem byl vtažen do debaty o začátku druhé světové války. Jeden z diskutujících byl výrazně mladší a mně se potvrdil fakt, že čím mladší člověk, tím, řeknuli to jemně, má větší mezery ve vzdělání. A je zasažen současnými úpravami dějin dle vzoru používaného současnou vládní propagandou. A čest výjimkám. No a tak jsem si opět otevřel uložený článek Jiřího Jaroše Nikelyho s názvem: Jak prezident Beneš odsoudil pakt Poláků s Hitlerem. Říkám to proto, že je to věru zajímavé čtení v době, a budu se opakovat. Kdy si liptardi upravují historii ku obrazu svému, zejména pak k faktu, kdože rozpoutal druhou světovou válku. Není na škodu si to přečíst. Takže, co se stalo v Evropě roku 1934? V současnosti Evropská unie vyhlásila superblábol o tom, že druhou světovou válku zavinili Rusové a Němci společně paktem Molotov-Ribbentrop. Pravdou je opak. Prolog druhé světové války zahájili dvě mezinárodní události ve stejném roce. Byl to rok 1934. Polská vláda podepsala pakt o neútočení a spolupráci na deset let s Hitlerem a v Marzej spáchal ustašovec placený Itálií atentát na zastánce kolektivní bezpečnosti Evropy, ministra zahraničí Francie Bartua a na jugoslávského krále Alexandra. Proč Poláci podepsali pakt s Hitlerem? Životopisec prezidenta Beneše Edward Hitchcock Zasvětil jsem život míru, vyšlo v Praze 1948, strana 238, to popsal takto. Ve Francii byly stále pručí rozkoly, nevědělo se, jaký bezpečnostní systém vůči Německu by byl nejúčinnější a vyvstávala prý otázka, jestli bránit Německu anebo se s ním a s Itálií dohodnout i za cenu nějaké oběti. V uvozovkách i za cenu nějaké oběti. Hitchcock přitom cudně zamlčel, co a kdo by měl být obětí. K tomu lze podotknout, Těmi oběťmi se nakonec staly Rakousko a Československo, a Západ nehnul prstem. Proč? Atentátem v Marzeji byl odstraněn jeden ze tří představitelů antifašistické fronty kolektivní bezpečnosti Evropy proti fašistické a nacistické mocnosti Itálii a Německu. Byli to tito státníci: Bartů, Beneš, Litvinov. Bartů byl zavražděn, Litvinov odstraněn. Beneš zůstal osamocen. Británie se stáhla do ostrovní izolace a snažila se paktovat s Hitlerem námořními dohodami. Francie otevřeně fašizovala po pojíždění Lidové fronty. Bývalí spojenci Československa v takzvané Malé dohodě, Rumuni a Jugoslávci, se po zavraždění krále Alexandra postavili proti Benešově politice a začali mohutně kolaborovat s Hitlerem a Mussolínem. Bulharsko s Maďarskem stálo na straně Hitlera již od počátku. A Poláci? Polská vláda nenáviděla sovětský svaz ještě více, nežli předtím Rusko. Nakonec jí Hitler připadal jako Evropan a muž pořádku. Nakonec polský národ strašlivě doplatil na Hitlerův pořádek. Polská vláda, vyznávající de facto principy Mussoliniovského režimu, byla původně spojena diplomaticky s Brity a Francouzi. Nyní však počala politicky lavírovat. Hitchcock to nazval koketováním s Německem. Když se stal polským ministrem zahraničí Beck, bylo dokonáno. Po čtyřstraném paktu mocností, navržený Dučem, Británie, Itálie, Německo a Francie, Beck neváhal spolčit se s Německem a 26. ledna 1934 ještě za života Pilsudského podepsal pakt s Hitlerem. Proto také Hitler přijel roku 1935 na pohřeb prezidenta Pilsudského a seděl v obřadní síni v uniformě na čestné místě. Jak strašlivě se tehdy Poláci zmílili. Jak prezident Beneš roku 1934 odsoudil pakt Beck-Hitler? Prezident Beneš to líčí ve svých pamětech takto. Když mi vyslanec Gřibovsky přišel 27. ledna 1934 oznamovat podpis Německo-Polského paktu, řekl jsem mu v podstatě toto. Pokládám podpis vaší smlouvy s Německem za velkou ránu dnešní evropské politice. Znamená to, že pomůžete Německu, aby o odzbrojení už vůbec nejednalo a přešlo definitivně k volnému zbrojení. Znamená to, že opouštíte frontu Ženevy, a dáváte možnost Německu odůvodňovat jeho expanzivní politiku proti ženevskou. Dostanete se tímto spojením s Německem velmi daleko, neboť tím je celý tzv. francouzský systém evropské bezpečnosti znehodnocen a naše společná východní fronta proti německé útočnosti znemožněna. Dále doktor Beneš líčí velice chabou odpověď vyslance Gřibovského. Odkazoval na pakt čtyřmocností a na hledání svobodné bezpečnosti a že Polsko dalo najevo Anglii a Francii vlastní cestu. Na toto vysvětlení prezident Beneš, že to pouze povede k posílení Německa a jeho přípravě na Československo a na Polsko samotné. Vřibovsky kontroval. Pakt prý stejně deset let nevydrží. Jak osudně bez děky předpověděl útok Hitlera a snad prý to přivede Francii na správnou cestu v uvozovkách na správnou cestu a pro Polsko to znamená získat čas proti Německu a možnost lépe se připravit. Co je paradoxem dějin v tomto případě? Polský vyslanec argumentoval zcela stejně jako potom roku 1939 Stalinův sovětský svaz. Odkaz Beneš paměti Orby Praha 1948, strana 16. Ovšem Stalinovu Sovětskému svazu se totéž vyčítá jako zločin, Bekovu Polsku však nikoli. To je ubohý dvojí mete a nepřípustné selektivní hodnocení spolku zvaného Evropská unie. Zde se jasně prokazuje padělání dějin ze strany Evropské unie vůči Sovětskému svazu. Jak se Poláci zachovali v roce 1938 vůči ČSR? Je to notoricky známo a doloženo. Ovšem dnes to připomíná pouze Unii proklínaný prezident Ruské federace Vladimír Putin. Nejenže urvali další kus těla nebohé republiky, ale popřáli si k tomu s německými generály. Předtím se polští generálové jasně vyslovili proti vojenské pozemní i letecké pomoci Sovětského svazu Československu. Na dotazy francouzů zdali připustí přechod sovětských vojsk na pomoc ČSR proti hitlerovcům prohlásili, že nikdy. A na dotaz zda připustí alespoň leteckou pomoc nebohé republice pravili, Rusy se střelíme. Samozřejmě je nutno rozlišovat, polský lid se nespronevěřil. Spronevěřila se jen polská panská vláda. Zdali pak si pan generál Rich Migli, když po pojážce Polska prchal před Hitlerovci před Rumunsko do Anglie, vzpomněl na svá nenávistná slova proti Československu. Jak by ovšem pravil rabín, vše už bylo jinak. Toto vše je, Nutno připomenout ubohým padělatelům dějin, kteří ve funkci europoslanců schválili Paskvil proti historické úloze Sovětského svazu v obraně proti nacismu a v boji proti němu za osvobození Evropy. A je tu komentář Jana Kellera: Vaří nás jako žábu. Francouzský prezident Emmanuel Macron svolal na pondělí 26. února schůzku o další pomoci Ukrajině. Slovenský premiér Robert Fico před svým odletem do Paříže vystoupil na tiskové konferenci. Mimo jiné sdělil, že na programu jednání nemá být ani zmínka o možnosti mírového urovnání konfliktu. Naznačil, že Macron naopak hodlá oficiálně připustit možnost vyslání vojáků některých členských států Evropské unie do bojů na Ukrajině. Fico byl teprve na cestě k letišti, když na něj čeští politici spustili intenzivní propagandistickou palbu. Premiér Fiala zdůraznil Ficovu nedůvěryhodnost prohlášením, že Česko nezamýšlí poslat do boje proti Rusům své vojáky. Náš premiér jako obvykle přehlédl, o čem je vlastně řeč. Fico přece neřekl, že Česko chce vyslat vojáky na Ukrajinu. Jistě má o stavu české armády dostatek informací, takže podobnou hloupost by nevypustil z úst. Pouze naznačil, že něco takového nevylučuje za jiné země Macron. Podobně mimo byl jako obvykle předseda Senátu Miloš Vystrčil z ODS. Rozhodně prohlásil, že slovenský premiér měl pro něho naprosto nepřijatelné a nepochopitelné vystoupení. Označil Ficovu řeč za něco, co je zcela mimo realitu a svěřil se, že ji musel dlouho rozdýchávat. Lidovecký europoslanec Tomáš Zdechovský byl o něco smířlivější, slovenskému premiérovi pouze pohrozil tajnými službami. Jan Farský, který vede stan k volbám do Evropského parlamentu, prohlásil Fica za bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Ministrně obrany České republiky Jana Černochová z ODS prohlásila sdělení slovenského premiéra za holý nesmysl. Ona nic takového neslyšela ani nečetla. Osobně mluvila před pár dny přes video s francouzským ministrem obrany Sebastiánem Lekurnem, a i když diskutovali o všem možném, o ničem podobném se i ani slovem nezmínil. Ještě téhož dne Macron na konferenci v Paříži prohlásil, že dynamika konfliktu na Ukrajině může vést k tomu, že některé evropské státy se rozhodnou nasadit do bojů své vlastní vojáky. Učiníme všechno, co je nezbytné, aby Rusko v této válce nezvítězilo, dodal k tomu. Macron konstatoval, že i když zatím o vyslání vojáků proti Rusku neexistuje schoda, situace se může rychle změnit. Mnoho lidí, kteří dnes takovou akci nepřipouštějí, měli dříve zásadní výhrady proti dodávkám tanků, letadel či raket dlouhého doletu. Dnes obrátili a jedná se už jen o tom, jak dodávky této bojové techniky urychlit a zesílit. S diplomatickým šarmem sobě vlastním Macron uzavřel slovy, že naprostá ruská porážka je nezbytná pro zajištění stability a bezpečí Evropy. Objasnil, že to ani v nejmenším neznamená, že bychom chtěli vstupovat do války s ruským lidem. Vaří nás prostě jako žábu v hrnci. Naprosto stejnými slovy může Macron už zanedlouho zdůvodnit jakoukoliv další eskalaci. Limitně může být třeba i použití jaderných zbraní ospravedlňováno bezpečnostním zájmem Evropy. Jistě nebude v tom případě chybět zdůraznění, že to není nijak namířeno proti ruskému lidu. Co z toho všeho plyne pro českou politiku? Macronovo vystoupení není prvem jeho rozmaru, je součástí politické linie, které se Evropa podvolila. S podobným vystoupením nemohl přijít německý kancléř. Zbuzovalo by to nepříjemné reminiscence. Nemohlo být prosloveno v Bruselu, protože není zájem spojovat je s vedením NATO či Evropské unie. Nemohl s ním přijít ani nikdo z politiků střední a východní Evropy, protože by je nikdo nebral vážně. Pokud naši politici nelžou, toto vystoupení bylo naplánováno, aniž se o tom ještě před pár dny někdo zmínil vedení druhořadých zemí typu České republiky. Můžeme jen čekat, co pro nás někdo z těch, kdo rozhodují i za Macrona, navaří příště. Nějak často se v poslední době mluví o povinné vojně, o odvodech do armády, etc. etc. A je úplně jedno, jestli to vyškne nějaký zelený mozek, jako je řehka či nějaký války chtivý pětidemoliční politik. A pak se jiný ze stejné stáje, třeba známá válečnice s tankem v kabelce, jíme vysvětlovat, že to není na pořadu dne. Není to na pořadu dne. Dnes. Ale co zítra a pozítří, stále to nebude na pořadu dne. Další Overtonovo okno bylo pootevřeno. To by tak hrálo, abychom to těm rusákům nenatřeli. No a tak tu mám komentář Petra Bošnakova z Deníku To. Povinná vojna je zpátky ve hře. Další stres pro naši traumatizovanou mládež. Loni v říjnu schválila Fialová vláda novou obranou strategii České republiky. Podle dokumentu se musíme připravovat na konflikt velkého rozsahu, vysoké intenzity s technologicky vyspělým protivníkem, který vlastní jaderné zbraně. S pravděpodobností hraničící s jistotou tím je myšlena válka s Ruskem a do ní by bylo třeba verbovat vojáky. Jak pak informoval několik dnů starý titulek na novinkách CZ, diskuzi o povinné vojně se nevyhneme. Náčelník generálního štábu Karel Řehka mimo jiné pravil, že mezi českými politiky, ale zatím není vůlek diskuzi o zavedení povinné nebo dobrovolné služby. Česko bude muset zvážit nějaké jiné formy povinné nebo dobrovolné služby nebo mechanismus, který nám vygeneruje dostatečné zálohy. Docela mě zaujala zmínka o zavedení dobrovolné vojenské služby. Ačkoliv nechci jakkoliv rozporovat slova mediálně nejaktivnějšího náčelníka generálního štábu české historie, Troufám si odhadovat, že formu povinné služby je potřeba zvážit, protože dobrovolná nefunguje. Je zásadní otázkou, kde obránce vlasti vzít a nekrást. Vzhledem k nedostatku kvalifikované pracovní síly asi nebude moc hodné rekrutovat muže a ženy zapojené do výrobního procesu. Jako jediná možná se proto jeví varianta, kterou někteří z nás znají z let budování rozvinuté socialistické společnosti. Na povinnou dva roky trvající vojnu nastupovali odvedení branci v 18 letech, Vysokoškoláci sloužili rok. Nerukovali zdravotně nespůsobilí a pokud si dobře pamatují, například horníci, kteří se zavázali na šachtě dlouhodobou smlouvou, motivace sloužit vlasti nebyla tehdy zrovna zázračná. Je otázka, jak je tomu teď a zdali by ze zavedení povinné služby neprofitovala nejvíce tiskárna specializovaná na tisk modrých knížek pro zdravotně nespůsobivé. Proto koho jiného než pro vojáky schopné bránit naši vlast by totiž mělo platit terčení. Ve zdravém těle zdravý duch. Nevím jak s tělem, ale mám-li věřit našim médiím, je to s duchem dost pochybné. Podle sedm let starého průzkumu, který si nechala zpracovat Česká asociace farmaceutických firm, se desetina středoškoláků cítí pod tak velkým tlakem, že musí užívat pilulky na úzkost či depresi. Polovina z nich uvedla, že hlavním důvodem jsou stres a nepřiměřený tlak ve škole. K polikání léků se častěji uchylují chlapci. Na vině je taky krutý svět sociálních sítí. Nápravu by mohla zjednat nová povinná disciplína – duševní zdravověda. Zatím se tak ale neděje. Naopak, podle článku serveru Deník.cz z loňského Dubna, mladiství trpí depresemi a úzkostmi čím dál tím častěji. Proto je podle ministerstva školství nezbytné posílit stavy školních psychologů. Podle České středoškolské unie by se na středních školách měl zavést duševní volno. Předseda unie Ondřej Nováček totiž zastává názor, že deprese a úzkosti jsou závažnější než zlomená noha. Možným řešením jsou alespoň tři dny duševního volna na pololetí bez nutnosti prokázání odborným posudkem. A podle odborníků bude hůř. O psychické neodolnosti nezletilých vypovídá i skutečnost, že v letech 2017 až 2021 spáchalo sebevraždu 184 z nich. Nechci vynášet soudy, ale vojenský materiál vypadá tak. A jak jsou na tom psychicky studující na vysokých školách? Před několika dny jsem si přečetl na Wave.cz, že vysokoškoláky trápí ADHD, stres a úzkost. Například výzkumnice z Národního ústavu duševního zdraví Andrea Včeláková hovořila o tom, že studenti se na ní obracejí s potížemi jako úzkosti, se stresem a s nějakou neschopností vyrovnat se s velkými nároky, které sebou nese vysokoškolské studium. Za tímto účelem dokonce vyšel manuál duševního zdraví vysokoškoláka. Podle psycholožky Anny Voskové z Univerzity Karlovy se na ní studenti často obracejí kvůli podezření na ADHD. Jedná se o poruchu pozornosti s hyperaktivitou neboli neurovývojové onemocnění způsobující obtíže se soustředěním, přizpůsobením aktivity a zvýšenou impulzivitou. Duševní onemocnění je velmi významně spojeno se stresovou zátěží, a pokud je člověk ve velmi silné stresové zátěži, může to vést k rozvinutí nějakého onemocnění. Studentská populace je tím ohrožená. Nevím, mé vojenské, případně válečné zkušenosti jsou desítky let staré. Přesto si dovolí zastávat názor, že vojna, případně dokonce válečný stav, vystavují člověka mnohem většímu stresu než případné nezvládnutí zápočtu či zkoušky. Z studentů je během zkouškového období podle psychologa a psychoterapeuta Jana Kulhánka dokonce tak vysoký, že je dobré si vyndat na stůl jenom to, co teď zrovna potřebuje a ostatní nechat schované. Pokud totiž bude mít student na stole horu knih, skript a poznámek, tak už jen ten vizuální dojem zvyšuje stres. Každopádně není od věci řešit náhlý stres nádechem, výdechem a počítáním do tří. Připadá mi to opravdu humorné, ale ona to asi taková sranda nebude. Abych pravdu řekl, představa toho, že naši vysokoškoláci a středoškoláci se potýkají s výše uvedenými problémy, budou připraveni na ozbrojený konflikt velkého rozsahu, vysoké intenzity s technicky vyspělým protivníkem, který vlastní jaderné zbraně mi přijde hodně vzdále na realitě. Na druhou stranu i nejslavnější český voják Josef Švejk, který má pomníky také v Kijevě, Lvově a Doněcku, byl odveden, přestože předtím pobýval v Blázinci. Nakonec skončil v Českých Budějovicích u 91. pěšího pluku, který se chystal na frontu. Svému nadřízenému nadporučíkovi Lukášovi při té příležitosti sdělil, že to bude něco nádherného, když v oba padneme spolu za císaře pána a jeho rodinu. Příklady táhnou, ale Josef Švejk byl, je a bude jenom jeden. No a protože toto téma poněkud více rezonuje našimi médii, tak jsem si o tom četl i jinde a v jedné diskuzi jsem zaznamenal příspěvek, o který se s vámi musím podělit. Při představě čety sestavené z aktuálně 18 až 20 letých branců si nejsem jist, zda by šlo o tragédii nebo o komediální frašku. Hlavně nevím, jak by vstřebali, že se nejedná o team buildingový pobyt, debatní kroužek nebo barbecue party. Úplně to slyším. To mi nesmíte říkat znám svá práva. Nebo nerespektujete mou osobnost. A také, ale mně jsou tyhle boty nepohodlné a nenuďte mě brát to do ruky, ke zbraním mám odpor. Vy máte něco proti právům homosexuálů? Tohle je diskriminace, nejsem zvyklý vstávat tak časně. Nesmíte mi odebrat mobil, kontakt s rodiči je moje základní právo. Jdu domů, necítím se tu dobře a jsem svobodná lidská bytost. Dál nepůjdu, bolí mě nohy, jsem zvědav, co s tím uděláte. A mám opruzeninu a musím i hned k lékaři. Ale v medál od Honor to bylo jinak. Vyfotíte se s náma na Instač? Do toho okopu nevlezu, vždyť je tam bláto. Cože vy nemáte v nabídce veganské menu? Budu si stěžovat, na mytí podlahy je uklízečka. No tak jsme spali ve stráži a vadí to snad někomu. Co by mě zajímalo je to, jestli by se dřív pokusili o sebevraždu oni nebo velitel Čety. A já už jen dodám, dnešní mladí a progresivní to Rusko naprosto v pohodě umlátí mobilama je je nebude smět nikdo vypnout. A nakonec tu mám komentář Jindřicha Kulhavého. Koho chleba jíš? Převlékání kabátů potřeba být zapálným tu pro jednu věc, jindy pro jinou, jsou vlastnostmi politiků a umělců. Vzájemné pochlebování bylo normou za socialismu, ovšem stejně je na tom i v současnosti. Jen skutečné osobnosti si udržují svou tvář a dokážou vynikat bez potřeby být mistem ve vzájemném žitělzectví. Řada dnešních zarytých antirusů byla před rokem 1989 perspektivními kádry a oblíbenci jak diváků, tak i představitelů tehdejšího režimu. To platí pro umělce. Unikátní postavou je například herec Zdeněk Svěrák, který bude moralistou za každého režimu, byť pro svou slávu musí dělat veletoče. Byl povolným za socialismu a měl dobré role. Po změně režimu na komunisty rychle zanevřel a stal se jejich odpůrcem. Nejní zdaleka sám. Plno dalších umělců získávalo slávu i peníze v Socíku, aby později na vše zapomněli a šli na ruku dalším vládcům. A tak se s bývalými komunisty, estébáky a tehdejšími ideologi nejvíce vypořádávají ti, kteří s nimi kdysi tak rádi za bakšiš a slávu spolupracovali. Jakým paradoxem je nynější odborník přes drony Ondřej Vetchý? Ještě nedávno tvrdil nahlas, že je třeba se zbavit bývalých komunistických kádrů, aby se dnes objímal s jedním z nich na pódiu. Petr Pavel k ním totiž patřil a to se vším všudy. Kariéra současného prezidenta šla strmě nahoru poté, co převléknul kabát a stal se perspektivním na druhém břehu, než na kterém do té doby bojoval. Z komunisty se stal liberálem a vícem těch, ke kterým inklinoval a patřil. To vedchému nevadí. Jakoby se vžil do role fotbalisty okresního formátu, který neustále běhal za svým trenérem Hnátkem a stále mu projevoval svou náklonost. Vedchý ukázal, že má přesně jen na ten okresní přebor. Přitom ve sféře herecké byli jak svěrák, tak i vedchý dlouho váženými umělci. Jmenováním dvou osobností, které ztratí na povel tvář, neznamená, že by byly ojedinělými. Naopak jsou klasickým standardem. Jen si vzpomeňte, kolik těchto klaunů dělalo podeštašky komunistickým pohlavárům, aby o pár měsíců později obskakovalo havla. To platí pro starší generaci, ovšem nezaostává ani tam mladší. Po domány, kde excelovali v propagaci očkování například Čtvrtníček a Holubová, se staly výrazně pro ukrajinskými. A takový mádl stihnul ještě k tomu všemu vystřihnout klip s Martou Isovou podporující okrádání seniorů. Lezli do pozadí každému, kdo se dostal k moci a zároveň mohli přihrávat kšefty. Pokud toto vnímáte, musíte si o to více vážit Karla Kryla, Jarka Nohavici, případně i těch, kteří se od politiky dokázali distancovat, neměli nikdy silácká gesta a byli, či jsou dodnes kulturními ikonami. A naopak máme tu plno nových, takových, jako jsou Mádl, Klus, Nově Vethý a plno dalších, kteří se buď aktivně angažují Určitě zdaleka ne zadarmo či z prosté lásky, nebo aspoň vyslovují podporu těm, kteří jim to dokážou zpět dostatečně vrátit. Principálové potřebují dotace, umělci chtějí být všude vidět a celý jejich svět je postaven od základu na falši a iluzi. Politika je herectví podobná, proto vidíme, jak se z kritika EU Fiali stal její hlavní propagátor. Podobné lze pozorovat i v další sféře. Majitel rohlíku Čupr nedávno ukázal, jak kvalitně lze vlézt do pozadí vládní koalice. Není v tom opět sám. Připomeňme si, kolik firm se podílí na pochodech homosexuálů, úchylů a zástupců 70 pohlaví zvaných Prague Pride. Nebo jak velké množství podniků se hrdě hlásí ke Green Dealu, i když je nakonec semele. Pobírání dotací je krátkozraký přístup, který se vymstí. Kolik známých značek již opustilo Evropu a mnoho dalších se k tomu chystá. Kdyby se všechny evropské automobilky se svými zaměstnanci, včetně subdodavatelů, včas zbouřily a postavili se proti Evropskému parlamentu, nevyráběly by nyní neoblíbené elektromobily. A pokud by se vzepřeli všichni motoristé proti nesmyslným omezováním rychlostí, také by nyní nejezdili po evropských městech třicítkou. Bohužel, strach a řidičelectví jdou ruku v ruce. Každý se bojí něčeho jiného někdo o práci, jiný o peníze, o popularitu, výjimečně o život. A pomocí těchto atributů je společnost odborně a dlouhodobě rozkládána daleko více než kdy dříve, tak vidíme ohnuté hřbety a poslušnost až za hrob. Výrazné to bylo za covidu, poté začali lidé panicky vnímat CO2 a údajné oteplování spojené s vymyšlenou katastrofou. Nyní tu máme zase nenávist k Rusku, bez něhož bychom tu i nyní zmrzli a chodili pěšky. A v mnohem za to poděkujme umělcům, novinářům, redaktorům a nakonec politikům. Celá tato partička přesně ví, co dělá. Systematicky nás vedou do propasti. A Fiala to stádo společně s Pavlem vedou. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí Ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.